Takže zdar lidi, vítám vás tady u dalšího videa, no a možná se lehce divíte, co vidíte za tank, protože já jsem dělal jedno video s konceptem, když jsem hrál na presučtu a nevím, co jsem přesně v tom videu říkal, ale určitě jsem ten tank nechválil. A asi vás napadá, takže změnil se ten názor nějak na tenhle ten stroj, nebo proč na něj koukáme, proč je s ním vlastně video. A pokud jste koukali do levýho horního rohu, tak taky vidíte, že to je hráno na mým main účtu, na mém původním účtu Dovodka. A já jsem tam hrál 260 a KPZ, což je taková hezká dvojice tanků, ale měl jsem tam hromadu free expu a já nejsem zrovna povahou šetřílek. A jak jsem tam měl hodně těch free expu, si říkám, ty vole, co s nima? No a na tom účtu je vexpený skoro všechno, chybí tam jenom 268, chybí tam čínský TDčko, jsou myslím jediný dvě liney, co nejsou vexpený a jako reálně ani jedna z nich určitě není můj šálek kávy. No a někdo ho hrál, tady tenhle ten tak, myslím, že to byl Konadin, jeden z mých diváků, ho hrál na streamu a říkal si, ty vole, jako, dostal jsi to chválil a viděl jsem i Peacemaker, že to hraje, říkám si, hele, tak jo, tak dám si tam nějaký plánky a nakonec jsem vlastně ze čtvrtýho týru díky plánkům za to zaplatil jenom 200 000 free expu asi, což za celou tu lineu nebo 220 nebo tak nějak, což je nakonec docela dost příjemná suma. No a takže v dobu, kdy tady toto video točím, tak mám asi 35-40 Hz s tím strojem na randomu, nebo tak nějak něco kolem toho čísla. A ten názor na ten tank se nijak zvlášť nezměnil od toho videa původního. Tenhle ten tank není dobrý. On jako balíček všech vlastností, který můžete na metu mít, tak prostě máte strašně málo dobrých a strašně moc špatných. Jste velký, jste papírový, nemáte kamo, což je jedna z nejvíc frustrujících věcí na tom tanku. Ten tank má jedno z nejhorších kamo ze všech merek na 10. týru, asi podobně jako třeba Pattern, možná o něco málo lepší. A nemáte vůbec DPMko, nabít hrozně dlouho, mám tam bonovou ventu, trofejní nabiják, směrnici, žrádlo, bratry na posádce a nabím 8,82 na 430 alfů. Pro srovnání třeba UGS má 440 alfů a nabí 7 vteřin, což je strašný rozdíl. A takže co se týče DPMka, jste na tom tragicky. Ten tank má jeden jediný fun factor, jednu jedinou zábavnou věc, která ho alespoň trošku posouvá na level, že jste ochotní ho hrát. A to je výborný gun handling, asi úplně nejlepší gun handling, který máte na jakýmkoliv desítkovým metku. A já ho právě podporuji tím stabilizátorem, určitě to jde hrát i bez něj. Ale potom samozřejmě trpíte na to, že ta jediná vlastně dobrá vlastnost toho tanku už tam není. A takže i přes ty velký negativa, který ten stroj má, tak jsem s ním schopný držet docela hezký staty, vzhledem k těm kvalitám, jak jsem říkal. A určitě má pro někoho, kdo vodko hraje takhle dlouho jako já, nějaký místo v garáži, ať už, že to je takový sběratelský kus, prostě je to takový jako horší, je to o dost horší Leopard, ale máte to fajn dělo, příjemná přesnost, hrozně rychlý doměřování, hrozně málo se to rozměřuje, obecně za to střílet s tím tankem je hrozně fajn. Bohužel nemáte žádnou jinou vlastnost, která by vás posouvala k tomu, abyste mohli hrát jakkoliv aktivně. Tenhle ten tank je čistý support, čistá podpora ostatních týmů. Pokud váš tým nefunguje, tak jediný, čemu jste odsouzený, je prostě nastřílet si damage, když prohráváte a týpci jdou k vám. Je to svým způsobem trošku spíš takový mobilní TDčko. Vy nemůžete na nikoho najet prostě 1v1, protože nabíjete strašně dlouho a máte fakt špatný DPMko. A to je jako, je to hrozně složitý si tím tankem něco zahrát, co se týče nějaký aktivní hry. V podstatě možná při prohrách je to často krát lepší. A taktéž vás tenhle tank učí trpělivosti. A já už taky trošku stárnu, už možná, že v posledního, nevím kolika, nechci říkat přesně čas, ale v poslední době už se taky trošku učím víc být trpělivý. A tenhle ten tank vás to hodně dobře naučí. Většinou počkat si na svoji šanci, na to, kde vám někdo píkne, tak když čekáte, tak málo kdy vás to dělo zklame, což je velmi příjemný. A pokud jste trpělivý, tak vás ten tank dokáže odměnit. Samozřejmě to je jedna věc, pokud jste, ale je to docela důležitá podmínka, kterou takový ty, Janča si vždycky si mi dělá srandu, že mám jako ADHD a možná to něco bude a furt musím něco dělat rukama a furt jsem takový, nedokážu jako úplně chvíli být na místě. A pro lidi jako já je to samozřejmě challenge, takhle někde koukat, jak to teďka dám tady, vyloží mi to stojí nějaký nervy. Všimli jste si, že teďka za tu dobu, co tady kecám, už tady tak třeba 3,5 minuty koukám do jednoho křoví. Dal jsem si z toho tuším 3 rány.
A což je jako fajn, ale tohle to je gameplay, který budete muset absolvovat i na jiných mapách, než jenom Lakeville. A to samozřejmě nemusí sedět každému. Obecně za to bych řekl, nehrál jsem ty tanky v týleně předtím, vyloženě jsem to přeskákal za frička. Obecně bych řekl, že tahle ta lajna a tahle ta desítka je jenom pro sběratele, je to vyloženě pro nějakou úzkou skupinku hráčů. Myslím si, že se to projevuje i na randomu, kde já tady ty tanky skoro vůbec nepotkávám. A pokud je potkám, tak většinou hráč s tím nic moc nezahraje a řekl bych, že jako neviděl jsem nikoho, že by na něm měl nějak extra desítky nebo stovky her. Samozřejmě není to taky ve hře tak dlouho, jo, takže třeba časem, těžko říct. No, a tady teda jste viděli v praxi to dělo a trošku nudnější část toho replaye, kde opravdu musím koukat, takže jsem se vás tím zabavit, alespoň u toho komentáře, že jsme měli prostor na to říct něco o tom tanku víc. A asi bych ještě k tomu řekl, že je mi to líto, protože medek se do hry moc nedostává. Vlastně si se pro to poslední medka, co jsme dostali, byli polský, to už je docela dlouhá doba zpátky, který si myslím, že se docela vyvedli. Ale tady je to škoda, tady je to prostě zabitý potenciál, kde tenhle ten stroj mohl mít, mohl být třeba specifický tím, že má velkou alfu, nebo větší alfu, mohl mít prostě 460 alfu a nevím, o 2-3% lepší kamo. A řeknu, že to je konkurenceschopná desítka Laošovi, ale zároveň nebude broken. A bohužel, myslím si, že VGčko bylo hrozně připosraný tady v tomhle případě a typl bych si, to je opravdu moje domněnka, nemám proto žádný důkaz, typl bych si, že někde na nějakým meetingu se na to prostě podíval nějaký ředitel a řekl, hele, má to kola, není to moc dobrý. A někdo řekl, ty vole, nemělo by to být moc dobrý, lidi nesnáší kolový tanky, protože to posrali s Ebrem, že jo. Tak radši ten tank děláme trash, aby se na něj nikdo nemohl stěžovat, že kazí hru a že zase VGčko udělalo OP kolový tanky. Myslím si, že proto ten stroj má ty vlastnosti, který má. Jak říkám, je to podle mě škoda, takhle se k nikomu jako nějak dál zvlášť nedostane, jo. I kdyby měl trošku větší alfu, pořád je velký, pořád je papírový. Jakmile s tím uděláte chybu, někam najedete, tak okamžitě za to jste potrestaný. A to je něco, co průměrný hráč stejně nedokáže využít a těch pár dobrých hráčů, který v té hře je, ji dokáže daleko hůř kazit s jinýma tankama, ne s tímhletím. Ale to je spíš taková filozofická věc pro mě a my se teda pojďme po 7 minutách dostat i té hře, protože teďka to teprve začne být zajímavý. Takže, pojďme se to skoro, já jsem tady seděl, na začátku jsem dal ránu Lightovi, protože jsem viděl, že ta Manta jede dopředu, to mi přišlo jako nejlepší play na začátek. No a tím, že nikoho jsme neměli v bažině, tak jsem hrál tady tuhle tu neskutečně otravnou pozičku v tom křoví, je strašně úplně nesnáším, ale tak jako bohužel nebyla moc jiná možnost, protože tady byla jenom ta I7. Nastřílel jsem ty chudáky, který chtěli hrát. Pak jsem se vrátil zpátky, oni nám s ním pušli město, tady jsem vlastně nic nedal, na tom midu nebylo do čeho střílet. A jsme v situaci 9-10, kde všechny jich tanky svítily, to je docela důležitý, takže tady tyhle ty se nemohli stihnout vrátit z toho města, tím pádem tady jsou opravdu jenom tyhle ty dva. RHMko, i kdyby tady přijelo, tak je na dvě rány. Vzor na one shot, Leopard na dvě ode mě. A jede jsem to naše Minotauro, což je velmi fajn. Takže já se tady klidně můžu takhle vyjet, vůbec mě to netrápí. Dávám jednu Leošovi, bohužel je to velký low roll, takže teďka mu musím dávat ještě jednu. Teda sorry, ještě dvě. Což je otravný. A tak, tady jsem viděl, že ten vzor objel to Mino, takže jsem se mu snažil pomoct, nebo nevím, jestli dostal dvě nebo jednu, to Mino jsem se teďka nevšiml. No, každopádně Mino dopíná toho Leoše. A je to 11-11, přičemž ten jejich tým byl ve městě a já jedu teďka dál, protože vracet se na naší bázi je momentálně předčas. Já jsem stále full HP, navíc teďka ten náš objekt 140 zničil toho jejich lighta a vrací se I7, takže já nemám strach o to, že by oni jeli kepovat. Kdyhle tamhle, to je v pohodě. Důležitá informace je ta, že Leopard je one shot. Leopard je pro mě momentálně ten nejhorší soupeř, protože Leopard dělá to samý co já, ale líp. Má lepší kamo, je rychlejší, má daleko lepší DPM. Takže já momentálně mám v hlavě to, že chci zabít toho Leoparda a odchytnout ho, když ten Leoš pojede sám dopředu bránit tu svoji fázi a potom si nějak na dálku poradit s tou E-stovkou. No, zatím se to nestalo, místo toho Leopard zabil tu naši 140. A mně teďka došlo, že jestli přijedou oba dva naraz a první pojede ta E-stovka, která má hromadu HPček, a já budu muset střílet do té E-stovky, tak bude moc přijet ten Leoš, schovávat se za tou E-stovkou a já ten souboj nedokážu vyhrát a 1800 HPček je málo, to je v podstatě nejméně, co má desítkový metka společně s Bedchetem, jestli se nepletu. Takže najednou ten koncept je i tenhle ten moment jste hrozně zranitelný, to je jeden z největších problémů toho stroje. Takže, co teď? Topnu si do kepu,
aby ten jejich tým nepůjčoval dál na naší bázi a byli si vědomí té hrozby, která je čeká při tom, když přijíždějí, nebo když by měli hrát dál, tak by se měli radši vrátit na svoji bázi, protože někdo kepuje. Minotauro je na midu a E-stovka se rozsvítila pravděpodobně od toho Minotaura. A já jsem se tady teďka schovával s tím baráčkem, tak aby mě to ta E-stovka nespotla a zatím kepuju. Takže víme o dvou tancích, o těch kulovejch, a ta E-stovka už je dostatečně blízko na to, aby i když teďka z toho odjedu, tak aby stejně pušovala dál a stejně se starala o mě. Takže 380 metrů, to už je mimochodem vzdálenost, kde třeba metka vás přespotí. Jo, 380 metrů, vy už se rozsvítíte a to mám full camo na posádce, mám samozřejmě camo na těra, teda, teda. Ne úplně ideální rána, naštěstí mě teda nespotnul s tou E-stovkou. A já se teďka snažím najet si tak, abych ho spotnul, nakonec možná spotkal někdo jiný, nevím. A trošku šťastný Penerol mě padnul na věž, takže probím jednu ze předu. Víte, že v tenhle moment, 10 minut od začátku hry, mám teprve 3200 damage, ale nebojte, ta hra bude ještě zajímavá. Tady jsem zkusil takovou jako totálně ránu na náhodu. No a spotnul jsem se. A ten Grill mě nevidí. Že pravděpodobně to musí být buď od Lopada nebo od toho Ekila. A Grill mezi tím dopíná to naše Mino. A oni jsou oba dva dost blízko, teďka úplně kepovat nejedou, takže nemusím se hnedka vracet, to není problém. A hlavně ten jediný pohyblivý tank je ten Leopard, který, jak jsem říkal, je na ránu. To znamená, pokud to zahraju dobře proti tomu Leopardovi, tak oni ani nemusím dostat ani jednu. Takže jsem se stáhl zpátky a tuším, že ta E-stovka bude pušovat k nám. Tohle nebyla úplně dobrá rána. Takže můj spot pro tu IS-7, ten trefuje dobrou a já už jsem další trefil. Když jsme u těch negativ, tak ani těch 318 pede na APCRku určitě není zase taková lambáda na tom konceptovi. No a tady se objevil Grill. Velmi důležitá rána, kde to prošlo jakoby zevnitř do vnějšku do kolečka a ta IS-7 dává high roll. Takže Grill na ránu, Leopard je na ránu, bohužel stejně tak je na ránu i ta naše IS-7. Já čekám, jestli udají chybu. A rozhoduju se pro trošku YOLO play, kde jsem měl štěstí a to S-kilo mě netrefilo. To samozřejmě, jako půjčil jsem s tím, že mě trefí a moc s tím nešlo zase tak jako vymyslet. A tohle to jsem zkusil, že by ta rána mohla projít, to samozřejmě tam má ten shooter. No a teď se stala velmi zajímavá věc, kde Leopard dopíná IS-7, ale to stejný se děje naopak. Takže to je nějaká ta oko za oko medaile, nebo jak se jmenuje. No a tím pádem jsem proti S-tovci, co má 1200. A proti Grillovi, co je na ránu. Takže, já jsem jen vystřel, ale to Ekilo má velký dělo. A, takže, tradu. Dávám si ho na pás a on je na dvě. A, takže teďka mířím, nestíhám. A pěkná rána do toho vršku. Bohužel low roll, takže 447 není můj one shot. I přesto, že jsem dal teďka teda dva low roly, tak už jedna statistická diskuze nás přesvědčila o tom, že na tom vůbec záleží. No a já teďka odjíždím a čekám na to, přesně na tohleto, jestli ten Grill mě bude lovit. A mě tak nespotnul, takže stíhám a díky té skvělé stabilizaci děla můžu si dovolit dát na ten snapshot. No a teďka by ta situace měla být velmi jednoduše řešitelná pro mě, protože to E-kilo má 447 HPček a já mám 1.30, což znamená, že se od něj můžu nechat trefit. Jedu co nejblíž, abych zkrátil ten časový interval. Já mám docela hezký snapshot, tady jsem si klidně mohl i počkat na tu ránu, tak aby byl na jistotu. No a to kilo mě nestihne nikdy. Nikdy nestihne nabít a já si ho objedu. A dokončuju tuto tu hru se 4 kilama a jsou tam ještě blindy. Já si popravdě nepamatuju, kam jsem ten blindy střílel, to bych se musel na ten replay podívat znova. Ale jsou tam ještě blindy. Takže nakonec vyřešená hra s konceptem. Vidíte, že díky tomu reloadu, nebo spíš kvůli tomu reloadu, je to někdy dost složitý z těch situací vybruslit, ale dá se to. A obecně, jak jsem říkal, radši to zopakuju, nedoporučuju to expit na ten tank, těch negativ je daleko víc než pozitiv, musíte být opravdu hodně zkušený hráč, abyste dokázali s tímhle tím tankem něco vymyslet, abyste ho dokázali dostat do pozice, kde bude fungovat, protože to není vůbec jednoduchý, ale zároveň, když se vám to povede, je to dokáže to být docela příjemný. Takže bylo to M-ko, teprve moje asi druhý M-ko, je to docela těžký a vidíte, že je to 6600 damage. Tady koukám, jestli jsem netrefil to RHM-ko, jo, asi jsem jednou trefil RHM-ko a pak asi ještě nějakou tu heavinu.
nebo toho leoparda možná jsem trefil, možná toho leoparda. Arhámko leoparda asi. Takže tak, takže tolik týhletý bitvě, doufám, že se vám líbila a že jste si něco dozvěděli o tady tomhle tom stroji, kdo jste nevěděli to předchozí video a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího. Mějte se a čus.